No, ale nejvtipnější je na tom, že my jsme to vyhráli. No, protože jsem musel jít, no. Maku, ty nejdeš teda? Ne, jdu, co? On už to zapnul. Já jsem tady s nějakým týpkem, on se zapnul na BrTD promote. Nějaký 2.6 pro. Check out my other cool maps, like cut my life up and greatest hits of VT3. To děcko s ňám rýla. My jsme ve fabrice jeli až do konce šichty. To je nějaký jiné, ne? No, trošku. Nějaký elite mod toto. To ten wizard jako obrovský, vidíš to? Vidíte to? Vidíš to, Maku? Děstě slovo, děstě umří. To je zaura. Ale já mám asi 300 ping, jo. Já mám asi 300 ping na tomhle. On to hraje někde z Číny asi. Tak funguje. No, KR je Korea. Nikaru. Abys to věděl, propíšte. Tak čau, já jdu spát. Tak Maku, já ti napíšu, když tak když teda ale... říká, že seš tu pořád, tak... No, teďkon jsem tu pořád, takže když tak třeba i zítra můžem dát. Jo, čau. Jo. User disconnected from your channel. Lol. To je nějaký footmany, tyjo. The fuck, hey, ty to dřevo vytěžíš na jeden. Ale to trvá úplně dlouho, než to vytěží. Mám 300 ping hlavně. To je jedno, ping ti to moc neovlivňuje. No, ale ovlivňuje to, že... Já, psa, rovno bys tak zase chcípne. No. To děláš ten gingerwerk. No? Musíš to postavit tu budovu. Máš ještě 39 sekund. Aby si postavil. Jo. To dělá ten gingerwerk. To stihni hlavně, no. To už jenom 20 sekund. Dáš ti někam leč. Na patodou do boje. A tak už je pozdě. A to bys možná stihl, kdyby byli normální Lambert 1, nebo tam 400 ping. Vlastně nestihneš, no kam. To není pingem, oni se všichni pohybujou pomalu, to je prostě... Ale pingem jo, no, je to, že když klikneš, tak to trvá 40 hodin, než něco udělá. Ale to tak je, to je ta verze, Mika. Ne, není. Když klikneš na zem, tak on tam jde za půl hodiny, dívej. Ano, to je tou verzi. Ne, to není tou verzi, to je pingem, ty idiot. Dívej, ne, tohle je klikneš. To je tou verzi, ne, to je pingem, mám 400 ping, kokote, vole. Neser ho. Hrál jsem s týpkama, měl jsem ping 600 a jelo mi to rychlejš než jim. No tak oni měli ping asi 2 litry, no tak to je jasný. Neměli, oni měli 16. Tak to jsi měl nějaký divný ping, ale normální ping funguje takhle. To co chtěli dělat ten gingerwerk, a tady chodili jenom tak s wizardem. A nic nedělal. No tak už jdeme na tomho červeného. Jo, zničíme ho i zlo. To je mohlo být, ale co mě napadlo, tak... Mě zajímalo, kam ty chlupa... A proč mají takový obrovský range na to dřevo? To je úplně divná verze. Zajímalo? Ano, je to úplně fucking boží. Kdyby si to vejvejsku udělal tam nahoře. Ty chodili ty footmeni. Jo, ale jako, ale to můžeš zkusit na normální verzi. Podle mě by se jo, můžeš, no. Oni by se nastakovali, ne? Ty by se nastakovali, no. No, nastakovali by se dokud... A pak by se pokopali ven a ten push. Tak musíme rašnout barakse a zničit ho prostě asi. Já se to hnedka pokusím. Já už to na tom pracuju taky. Když se stíhalo, tak práce navíc, jo, ve fabrice. Takhle za práci navíc bys měl dostat odměnu, ne? Ultra fast verle. No to jo, tak... No to je radši takové, jako že já přijdu v sobotu a máš to ještě s procentama. A to tam vlastně už jenom sedím v té práci. Ta odměna by se mi nevyplatila. Jo, aha. Až 50% za sobotu máme. A plus je to přes čas, tak ještě další 25 navíc. Jednotky se spawnou nějak instantně hrozně. Já jsem asi skončil taky, ale...
Já jsem nepostavil dostatek, než jsem začne počet věří. Tak říkáš, že ho máš, že ho mám rušet. No, mám třetí. To jsem zap, za kokockou verzi. Ale střílí i hlavně budova střílí, to je nice. Někdo si hrál s tou verzí, no. Jo no. Ono se to moc nelíbí, jakože to je hrozně divný. Můžu už postavit tu věžku, přestaňte mi to ničit, kreténi. A nemůžu postavit tu věžku. My to prostě budou ničit pořád. Věžku zničit. On se ví, jak spí ta věž, snad. Do prdele. Kozla ved ničo víc. On to já mám 4, vole, jako. Mám stejně jako on. A on mě stíhá ještě zničit, ničit, jak to? Já nevím. Dobrý, že jsem nějak odrazil, tyjo, ale musel mi padnout Wizard. To je nějaká ultrafast verze. No, zdržku, no. No on má jenom ty baraxy, ty vole. No, taky no, já to koukám. Ten hlavním. Nestřílej ty baraxy taky. Nevím. Nestřílej. Jenom ten hlavní barax. Teda ta hlavní budova. Tyže ty vole, jak to můžeš držet? Udělej si Mika hlavní budovu na trojku. Postaň ten konvertor. Na to pracuji a potřebuji se konvertorů, jo. No já s tím letím jakože slow buildem to... No mi říkaj, jak to dává. Taky nechápu. A ještě na mě stíhá otočit. Tak právě. Ty hlavně vás zkusil tolkovat, Ale já bych to taky zkusil od toho midu prostě udělat někde kousíček, vyčistit to tam, udělat tam... Pastu. Já u těch velkých stomů a tam pastu, pro mě to fungovalo normálně. A z čeho má Inkam jako jeden cold konvertor, to stíhá jo. Jeden cold konvertor. To je jediný, co má. To geniální nápad. Tam to ničit kriplové. Jsem neprokopal a dal bych tam beláno. Takže byste ke mně nemohli, jí hlavní budou. No. A pak by oni se prokopali k tobě. Jo, a mezi nimi jsme nastakoval takový množství. Jenže chápeš, že on tam může přeletět, postavit si tam prostě. Já mi se zdá, že mu tam leze nějak moc těch pinčlíků z toho. Tak rozhodně to chtěl vyzkoušet, to je zajímavý nápad. Byste tam nějaký hacker tohle. To vyvněte a bude klid. Víš co, on je host, on si tam prostě dal něco. Ne, to by tam taky leze docela dost, že jo? Jo, jsou nějaký silní, ne? Jo, no. Jo? Jo. To silnější. Mě úplně rozsekávaj. Nějaký divný. To byl tak kolik 3 footmen. Nějaký cheater bez tak. Jo, on dává, ten wizard asi dává nějakou auru, ne? Nebo hlavní centrum. To máš 3 armory. No armory, no, to dává. No. To možná tím mnoho. Tak nemám vůbec šanci. Takhle má jenom jeden gold konvertor, takže to nemůže stíhat přerábět ty goldy. Ani náhodou to nemůže stíhat. To vidí tak pomalu, to je úplně šílenost. Já myslím, že to bude rychlejší, než to bude pomalejší. Poprošuješ. Řekl bych, že cheater. A možná třeba to jenom to. Prostě má nějaký bonusy šílený. To je tou verzí. No. Má armory prostě nějaký. Bez tak načítoval ty ten týpek a pak nás všechny rozbije. Ne, a asi ten týpek si tu mapu udělal přímo pro sebe. A bude z toho mi dobrý pocit, že nás všechny rozbil. A hlavně mu tam nechodí, tam má for jednoho jakože na levelu 3. No. Nebo jakože na leveleného a on nechodí pryč. Taky se divím, no. Prostě když tě je zabijou, tak asi neodejdou, nebo nevím. Jo. Oni prostě ten jeden, on tam zůstává stabilně.
Protože to bugnul zase jako alfa. Jo no. Počkej, ten Wizard má splash damage, nebo co to vidím? Ano, má. To si slyším. Nemá. To má vždycky, Miko, to už má. Počkej, to má vždycky? Nemá. Jo, to má vždycky, v normálních má splash. Jo. Jo. Jo, to je blbost, nemá. My kecáte určitě. Má splash. My kecáte, nevěřím vám. Nekecáme. Má splash, Miko. Keci. Má splash, a to už první velze, to jsme to vždy hráli, měl má splash. Keci. To nevěřím. No vůbec netěží dřevo, no hlavně, že ani nemá konvertory, že jo, on prostě jenom nějak zabíjí a to je všechno, co dělá. On je tak maximálně feeduje, jakože já už mám dvojku. Dvojku hlavní. Ale má jedničku. No, takže ještě jedničku furt. Kozohlav postav víc a víc těch kozohlav. Kam furt chodí ten Wizard? To najde, já už nemůžu víc. Zlepšit budovu. Já na to nemám ještě. Mám jenom 2200 dřeva mám. To je úplně zelenýho chutme. A dobrý work, se zničí tak jako to. Ale kam ten můj chodí? Já nechápu, kam furt jde. On někam chodí pořád. Jde furt útočit. A nevím proč. To byla retardovaná verze tohle. Dej mu holku, dej to. Jestli ho bude posílat nějaký komand útočit, tak to nepomůže, že jo? Já vlastně Baraxe postavím na dvojku, ty Baraxe. A teď je zničím. Prdeli, on tam furt zůstává ten jeden. Pěkně nalevlenej, co? No právě, ale... ...životů. Pojď se vrátí na stejné místo, ty vole, vůbec nechodí do píče. On ti ty tvoje futu nedá na lánu. To je bullshit nějaký divnej. Ta mapa je nějaká nahobičkovaná. Ale já už ho ničíme, podívej, už jsem tam taky. Já je mám na level 2 a na level ne. Já ho zničím. Co to je ten zelený footman? Máš taky? Jo, ale ne takovýho zelenýho. On má lepšího, většího. Ty máš na tý level 2, takže je máš. Jo no, mám na level 2 zase no. Že mě takový push nečekal. Dvojka ho zničila. Ten footman je úplně zelený. Jo no. Gaga. Díváš. What? Dimový. Os. Your strategy. Red. You didn't... have any income. Nebože, ale kozlov na mě půjde z druhé strany. Ty vole, ten... Já nemám žádný income, že? Takže... Já budu asi vole druhý, co rychle skončí. Máš ty jednotky prostě i lepší, no. Tak to. Máš na dvojce je prostě. Jako, ale jak jsi jako zelené Minecam? Tak, protože já jsem podstavil Baraxe, že? A ty nestavíš jako vůbec Minecam, jo? Já jsem si neměl, no. Já jsem si měl něco dát do Minecamu aspoň. Na trošku. Hele lidi, já už tak spát. OK. Už končím. Čau. Tak se to mě. Ahoj. Čau. To asi pak zahrajem. A z více lidmi. Jdu prokotinu. Hej, já možná se byl kozohlava. Dáme normální verzi, ne? Aspoň si ji konečně vyzkouším. Ty jsi hrál? No. Hrál. Hrál, ale chci... Jestli se tomu dá říkat, hrál, když Arty spravil. On na první, ale teď je to nepříjemné a k tomu se mu to ještě budlo. No. A k tomu Beberák ignoroval jeho jednotky, až on mi pohlavní budou. Já ještě ze zadu. Jo no, tak to už je se over. Máš moc? Mika si
levý akorát. Oni z tý budovy neutečí, oni zapíhnou ty tvé. Jako přestaně vyvábět. To už jste jedno, protože stejně nezabije to, co tam mám. To hlava, ti přestaně. A jde mu tam další várka. Pohledal, že to zlikviduje už. To tě náhodle není fotmení. Kill stealuj, ty zelený. On to jich přešel ten jeden. Ten už je dobře náhodlený. To je nějaká hrozná verze. Kilená. Neskutečně.